zažít jízdu. Tak jít na low cost, který založil tady Mickey. A co vlastně ten low cost race je? Je to závod s cílem projet co nejvíc míst za co nejmín peněz. Máš 10 dní a v týmu po dvou musíte projet co nejvíce 40 checkpointů po Evropě. Máte sebou 2500 na osobu, ale v ideálním případě neutratíte ani korunu. Jaký jsou top momenty, který si vybaví z minulých let? Můžeš si stopnout třeba Teslu, nebo právě stopnutí letadla, to byla prdel, to bylo dobrý. Můžu říkat slovo prdel? Jo, určitě. Byla to prdel, prdel. Dvě holky byly naivní, stopovali je v Frankfurtu, tam je odvezli policajti samozřejmě, ale s výkřikama ve stylu jo, party car, odjížděli s policajtama. A nakonec tuším, že ve Slovinsku stopli letadlo. Stopnout letadlo, to si snad ze mě střílíš, ne? Naopak. Pak jsme jim zadali úkol, dostaň se do rádia, protože jsme nevěděli, co zadávat dalšího. A za dva dny nám přišlo video zraní, nebo záznam zraní show Radio Express na Slovensku, nejposlouchanější rádio, a tam byly holky, který to mimochodem vyhráli. Ďalšia úloha bola napríklad dostať sa do médií, takže sme týmto telefonátom tým dievčatám vlastne dosť pomohli. Áno, pomôže, je to jedna z výzev práve, dostať sa do médií. A je to za hodne bodu. Radio Express. Takže low cost race za mňa si myslím, že je docela dobrá alternativa toho, jak zažít dobrodružství v létě. Bude to trnitá cesta nahoru a dolů. Občas si budete muset stopnout autíčko. Takže low cost race 15.8.2017. Bude to jízda. Yes. Rozhodně jsem přesvědčený o tom, že to, co zažijete za 10 dní na low cost, zažijete stěží někde jinde. Takže se můžete rovnou jít zaregistrovat na www.lowcostrace.com. A pro ty, co na to nemají koule, můžete to sledovat na jejich sociálních sítích. I na stránkách, i na webu, tam bude online mapa. Každou minutu se to bude updateovat a můžete se podívat, jak se chudáci trápí ve světě. Vždycky se zasmějeme nejlíp cizímu neštěstí, to si pamatujte, takže můžete se smát tam. Soutěží se o zajímavý ceny, takže se utíkej přihlásit. Odkazy najdeš tady dole v komentářích. Aby si mohl závodit, potřebuješ ještě jednoho parťáka, takže tohle video sdílej s někým, kdo chce zažít pořádnou jízdu. No a mě nezbývá říct, než vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří.